Tak v první řadě musím zmínit několik atributů dnešního utkání. První je naše nasazení, agresivita. To byl jeden z bodů, který jsem chtěl do hráčů dostat od úterý, kdy jsme absolvovali 7 tréninků plus ještě dneska dopolední, takže 8 tréninků. A myslím si, že prvních 20 minut bylo takových, jakých si představujeme. V druhém poločase nám došla šťáva. Se vším respektem, kluci asi netrénovali v takovém tempu a dneska to pro ně bylo fyzicky náročné. A v poslední čtvrtině už jsme nebyli na hřišti, tam jsme tahali nohy, ale vládli jsme do vítězného konce, za co jsem rád. Co z toho vypíchnout je 24 našich ztrát. Vyhrát na 24 ztrát, to znamená, že máme velký potenciál, když tohle omezíme, tak můžeme hrát opravdu pěkný up-tempo basket, který bude lidi bavit. A zároveň chci pogratulovat Písku v nováčkovské sezóně, která pro mě byla sice náročná, ale vyváděli opravdu pěkný výkony a jejich fanoušci jsou výborní a já jim děkuju, že přijeli dneska do Prahy, že tady vytvořili dobrou atmosféru a tak se chytli naši fanoušci, takže já si myslím, že to bylo docela na A2 zajímavé utkání. A dostaneme den a půl volna a jdeme do práce zase zpátky na značkách, takže tak. Tak, dneska vítězný zápas, bylo to trošku o nervy teda nakonec, ale nakonec jsme to zvládli. Začátek byl hodně dobrý, tam jsme výjimečně Písku ukázali, že prostě jsme přišli si urvat to vítězství. Potom v druhém poločase už nám asi trošku docházela šťáva, nebo takhle, máme to docela teď poslední bylo náročný, ale sebrali jsme všechny poslední síly a dotáhli jsme to do vítězného konce. Přestože v dnešním utkání se nehrálo o nic, spíš jenom o čest, Slavia ukázala, že pod novým trenérem je úplně jiný tým, nastoupila s obrovskou energií a byla opravdu 30 minut lepším týmem. Nicméně naši mladí ukázali svůj potenciál a ve čtvrtý čtvrtině bez těch největších 2 hvězd předvedli výkon na hranici svých možností a dostali utkání do vyrovnané koncovky, za což jim patří obrovský dík a dostali ho vlastně i od těch fanoušků a nejenom za dnešek, ale za celou sezónu. Ten příběh končí jako velký slávista, sice fotbalový, přeju basketbalový Slávy, aby se zachránila v nejvyšší soutěži a těším se na to, co pro nás bude znamenat příští rok a děkuji za to, že jsme a myslím, že můžu za všechny, děkuji, že jsme se do této soutěže dostali a že jsme součástí kooperativy NBL, protože to je jedna velká jízda. Takže dneska z Píska jsme přijeli s širší sestavou, každý mohl dostat svoji minutu, kterou si mohl zasloužit. Začátek utkání nevypadal tak, jak bychom si představovali, ale konec jsme trošku zvrátili a udělali jsme trošku zajímavější utkání. Takže hodnotím to docela hodně, za mě vše.